Dobrý den, ráno, já se moje jméno Očkes. Já vás tady vítám a zdravím u Luciuse. Takže tohle je nová série, kterou budu natáčet, takže my jsme se trochu ujasnili. Ano, tahle hra je pro trochu starší, než jsem já. Jak jsem to říkala, v některých videích je 13 a jestli máte nějaký problém, tak toto video vypněte. Doufám, že to seka nebude, protože jak už jste si myslím, že všimli, tak někde tady byste měli vidět ikonku toho programu nového, přes tady natáčím. Je to Bandicam a jo. Takže ještě uvedení do videa. Je to Lucius, jsme synem Diabla, synem Satana. A vlastně bydlíme v takové strašně bohaté rodině, jenom 6 let, na konci nám bude 7. A postupně vlastně nenápadně všechny zabijeme, až to nakonec bude svedeno na našeho otce. Tak, ještě bych chtěl pozdravit Když se na toto video díváte, tak nedávejte dislike pro to, kolik mi je. Já vím, že tohle hra je pro starší, ale on je super, už jsem ji dohrál 3x, takže tak. Nový profil jsem si nezakládal, protože tuhle hru je jen tak budu projíždět. Každý díl bude mít asi 20 minut, takže to vydám takových 7 dílů. Takže vím přesně, co dělat. A tak. Doufám, že se na toto video dívá někdo třeba Youngplay, s kterým jsem se nedávno pohádal, zase jsme se usmířili. Nebo Hana Plačková, která by toto video tež měla shlednout. Protože to syn Diabla, že jo. Nemyslím Hana, myslím Lucius. No, už to taky. Máme dceru. Dobře. Takže tohle načítání vždycky bude tak strašně zlouhavé, takže se na to budete trochu muset zvykat, ale já vám to asi budu přestříhávat, takže na tohle už se počkáme. Tvůj test ti přikázal zabíjet. Máš to v denníku. 6. červen. Jak víte, narodili jsme se 6.6.1766. Vidíte tam to číslo 666? Je tam jedna šestka navíc, ale to se jde. Takže máme vlastně teď 6. narozeniny. Tady se nám někdo blíží, je to naš děda. It's time to blow out the candles. Just focus. Remember to make a wish, honey. That's my boy. Very good. Happy birthday, son. Did you see that, Dad? Man, they grow up fast. I bet you can remember my 6th birthday like it was yesterday. Mary, could you please clean up? Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than 10. Yes, ma'am. And a penny. Tak. Pustí toho večera. Doufám, že mě dobře slyšíte, abych měl asi trochu zeslabit toto hlasitost. No to necháme. Tak. Zavřít. Zavrat ke hře. Taky face.
A já úplně roztomilý, no, šestiletý. Kéž by byl šel Lucius s Freya, to by bylo prdele. Teda, kdo říkal, že než je, že? Přece jenom je to můj brat, teda... Jenom matku mám jinou. Nechci nějak srandu. Tak tady je takový typek, můžu vám pokazat, že je to dopravdy typek. Protože on prostě takhle na vrej rukama, ukryl si na dveře, mám a ani se zamřel. To je týpek, co? Přijím v ucho. Mám to s českýma titulkama, to už jste si asi všimli. Tak, výborně. Znamení s hudem. Jo, jasně. Když se podíváme do světla, vidíme všechny naše schopnosti, co tady budeme mít. Ale za začátku je všechny, kde nemáme. Vidíme obrácený pentagram. Kdyby tam byl ještě kozel, tak by to byl Baphomet. Baphometová pečeť. Tak, a nyní už se můžeme hýbat. Je to very, very cool. The longer you keep getting under my feet, the longer this will take me. No tak, ještě něco mi řekneš? Please, stop tracking dirt over my nice clean floors. Uno momento. Výborně. Tak. What is it? Co to je? To jsem já, more. Ještě něco mi povíš? Ještě něco. Dělej. What is it? Don't have time for your shenanigans right now. Help me or be off with you. Get away from that. It's not a toy. Já to tam. Get away from that. No dobré, vidíš mě přes dveře. Poplata jedna právě hraje hru. Unturned. Dobře, takže se budeme zámen ze stolu. Až teď. Musím si ho ojídat. Ťuk, ťuk. Pěknou pyžamku máme. Taky. To připadá, že mám prostě takový fyzik se rozesmět, protože... Chápete? Se rozesmál. Havran, nebo vrána, nevím. Ale asi vrána. Teď růžové očička, růžové! Růžové očička! Růžové. Bimba. Bimba. Teda pusinku. Mrtvá zjezdí. Má 50 let. A dál se nedožiješ. V také pozici umřít. Stavaj! Ta zem je špinavá. If I put the pieces together, this all... Lucius, there you are, and here I am, face to face. It's okay, you can trust me, you know who I am, don't you?
I've come to speak to you about your calling, my boy. Each offering you bring me will make you big and mighty. It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master overall. Chceš toho? Čekaj, ho nějak pojmenoval PewDiePie. Jak se jmenoval? Já jsem viděl PewDiePie sérii. Nebože, seber ze soudení. Jasně. Jo, to jsem měl, tak, výborně. You'll need this notebook. It will help you on your journey. Neruklizí v laserboxu, než já jsem nestal zámek. Mohlo by se hodit. Mary umrzla. Měl bych sundat ten zámek, aby mě nikdo nepodezíral. And look, a flashlight. A hele, this patrka, will help you find your way around at night. Go ahead, pick up your new toys and see how they work. Such a bright boy. Jo. Kdybych to neměl, kdybych neměl grafiku na low, tak by se to tam vůbec s tím objevily rohy. In the kitchen. Já můžu ukázat. Takže mi se to potom poměrně seká. Vidíte, že se mi to seká. Go now. Get. Jo, jasně. Grafiku si dám teda zpátky na low. Tak. The pattern. Before the adults wake up. To je sranda. Seems like a double kill. Odsustuje se mi strašně seká. A jedničku ne, nebojte. Jednička si mi neseká, to je úžasné. Jednička je lepší než dvojka. A věřte. Výborně. Jo, mapu já nebudu v téhle hře vůbec používat. Asi ani baterku. Je super, že vlastně můžeme tady i krást věci, co budeme potřebovat do dalších misí. Krást. To se tak nedá říct. Tady máme jeden mrazek, ale ten nás ne... Hej, ten nás nezajímá. Nás zajímá... Tady trefíme tu výborně. A se zajímá tady toto. Takže, taky buk. A tam je ona. Vidíte ji tam? Oh my God. Detective McGuffin, what do we got here? It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer. This was probably caused by the sudden change of temperature. She was in her mid-50s. Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house? No, sir. They're waiting for you in the kitchen. Už si myslel, že tam bude zámek, co? Ne. How can something like this happen, detective? Was it a seizure of some kind? We'll look into it, but it looks like a case of misadventure. I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal. Thanks, detective. We'll try our best.
kouření sebí. Tak si asi dáme ještě jednu vraždu a potom to ukončím. Hi, Jean. Thank goodness you're here. Things are a mess. This could have real negative repercussions in an election year. It's a private matter and an unfortunate accident. The press will keep out of it. I've seen to that. I could always count on you, Jean. Make yourself at home while I tidy up some papers. Just ring for Alistair if you need anything. Take all the time you need. Tak, výborně, sebral jsem sami, kterou bych si vyhla a pevně. Nesnaším, když kouří výraně, budu mě souhlet. Tady si sebereme lávičku, kterou budeme potřebovat v budoucnosti. A jdeme. Hej. Blbé, co pilé, co praváš. Všechno najednou. Začím stále. Čekadná se to bůhnout. To nechci. Škoda nedá. Tak v téhle hře taky budeme obracet kříže. Že... Proto nám kříže robí zle, protože jsme si jenom dělali samozřejmě. Výborně. Well, there you are, Lucius. Let me look at you. I believe you've grown since I last saw you. Jo, to mi jasné. Musíme sebrat tyto sapalky. Tak, si musím ospíšit. Sporák. Uděláme toto. Schováme. Další buk. Spokojně. Prává se jsem tady zpět. Schováme nikdy, myslím, to ještě musím jen čekat. Ahoj, Kenny. Neviděl jsem je za... Počkej. Viděl, tady jsou. Tady. Já bych ti je dal, kámo. Já se nemám, co je stane, kdybychom mu je vážně dali. No, upálení taky není moc příjemné. Power of telekinesis. Taky pentagram kolem nás. Strašně, že musím protahovat, by to nepohodlo naši dva. McGuffin neví, aha. Smatený McGuffinek, co? What can I say, Mr. Wagner? This is a real unfortunate series of events. Quite uncanny. Jean was my campaign manager and a friend of the family for many years. I know this must be a difficult time for you, but we really must do an investigation here. I'll need to speak to your handyman about the gas leak. This shouldn't have happened. I had a feeling there was something weird. Jo, to budu přeskočit, stopněte a přeštěte. I couldn't quite yet put the pieces together. To si říkám na další díl, takže se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám video nelíbilo, dejte dislike. Sdílejte toto video, pošlete ho kámošům a já se s vámi prvně loučím. A prozatím...